Reportáž vám přináší Icon, magnetické držáky do auta, které drží. Tak, nalijme si čistýho vína. Na Nokia 9 PureView se čekalo hodně dlouho. A konečně po pár letech, tady na MWC 2019, se Nokia konečně rozhodla jí představit bájnou Nokia 9 s 5 hlavníma foťákama. A je tady dokonce o ní takový zájem, že jí sebrali s rukou, takže ji nemůžu mít v tomhle videu. Ale uvidíte ji na spoustě B-rollu. Každopádně, abych se dostal k tomu hlavnímu, co nás určitě zajímá, ty fotoaparáty. Nakonec je to úplně jinak, než jsme mysleli. Těch 5 foťáků má 12 megapixelů, všechny mají stejnou světelnost f1.8, žádná optická stabilizace, 2 jsou barevný, 3 černobílý, všechny fotějí vždycky minimálně jednu fotku a skládají dohromady. Tohle je technologie od společnosti Light, která nedávno uzavřela partnerství se Sony, takže podobný foťáky bude mít za chvilku i Xperia. Ty fotky, které jsme tady viděli, všude možná, když jsme procházeli sem do tady té krásný, tady toho skladu, kde to vypadá fakt hrozně rustikálně, tak tady byla nádherná galerie fotek, kde byly opravdu z toho telefonu, byly tam nějaké nedokonalosti, ale vypadaly úchvatně. I tady, když jsme si mohli ten telefon vyzkoušet, tak dynamický rozsah je neskutečný. Ty fotky jsou i oproti iPhoneu 10S opravdu nádherný. Kde je problém? Optimalizace, aspoň zatím. Tohle nejsou prodejní kusy, jasně, pořád je nějaký ten měsíc, dva, než se ten telefon vydá. Ale všechno trvá hrozně dlouho, přepínání režimů trvá dlouho. Čtečka otisků prstů v nádherném 2K OLED 6-palcovém displeji je pomalejší než u Xiaomi. A celkově občas jsem narazil i na takovýto zarubání, jako jste mohli vidět třeba v recenzi Nokia 8.1, je to tady pořád stejný. Já doufám, že to Nokia odladí, protože ten foťák opravdu stojí za to, aby i ten zbytek telefonu ho doháněl. Protože ten foťák je to hlavní, co vás bude na tom telefonu zajímat. Jinak je to Snapdragon 845, loňský telefon. Konec konců Nokia měla být loni, takže loňský procesor. 6/128 GB paměť, v pohodě. Baterka 3300, stejná jako Xiaomi, v pohodě. Bezdrátový nabíjení, USB-C, chybí jack, voděodolnost IP67. Ty parametry jsou až na ten procesor v pohodě, ale hlavní je ten foťák v kombinaci se softwarem, čistým Androidem One. A to tady zatím úplně nefunguje. Nejsem si jistý, jestli spousta z vás bude chtít čekat 5 sekund, 6 sekund, než dostanete tu fotku. Nádhernou, opravdu sakra nádhernou fotku. Ale musíte si počkat, takže na sporty nic moc a já jsem hrozně zvědavý, jak tohle to dopadne nakonec v recenzi, jak se to odladí, protože ten telefon celkově je nádherný. Všichni jsme se tady shodli, včetně Toma tamhle za kamerou, že je to nádherný kus hardwareu. Opravdu ten telefon působí v ruce skvěle, draze, v ruce si připadáte, jak když držíte opravdu něco luxusního, je to lehoučký. Opravdu jenom se obávám té optimalizace po zkušenosti s Nokia 8.1. Ale musím vám říct, to čekání za ty foťáky, za to stálo, je to něco novýho, něco, co ostatní nedělají. Nemáte tady šíro, nemáte tady teleobjektiv, ale to myslím stojí. Je to pro profíky, je tady i RAW režim, nový profi režim. Opravdu tohle to je pro ty z vás, kteří žijou a dejchají pro ty fotoaparáty jako takový a nejenom proto, že můžete mít teleobjektiv a hlavně tady jsou potom i možnosti úpravy v tom RAWu. Je tady to takový spousty, ale ta optimalizace, no? Ta optimalizace.